Jak na Vánoce to bývá. Betlem? Ne, takový... Betlem. Ohňostroj? Já ohňostroj ne. Na Vánoce. Už jenom kostel. Už si napadá. Je to na Silvestra, jak tam jsou ty dřevěný... Betlem. Jo? Betlem, no. Betlem. Postavy, no. Betlem. Jo, postaví, rozmrdá, Já jsem to i natáčel, ale je to fakt krásně udělané. Jsem říkal, že z polystyrenu. musí v každý, ano, a každý město nebo vesnice to musí tak udělat. Tady před podívej se, je tady stromeček škaredej a podium, ale stejně nic nehraje. Tam máme dobrýho starostu. Jo. Ta kultura u nás tam trošku šětka přes léto, to je tam samá kalba. V zámku, musíš přijet dělat kebab. A kdo doporučí, když jsem podívej pořád? Ne, to my už známe, my už víme, kde jet za dobrým. Tak jsme si řekli, musíme jet sem. Ale děláte si srandu, že tam smrdilo, že ne? Tam to bylo zavřený. Jednoznačně. Tam to bylo zavřený prostě. Dívej se, to je přiznat. Nemáš brusek za to. Hej, kamaj. Protože to nemělo být, jakože... Je to konkurence, ale to nemělo být, jako tam nemělo být smrdit, jako. Oni mají to dobrý taky. Ne, však. Ne, úplně v pohodě, mají to akorát zavřený, no. Ty to máš lepší, ale. Tak, já jsem rád. A prostě šli tam první. Ne, já No si... tak nějak po cestě. Ne, je to spát. No tam